Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks A máme tady tankový Valentín Který samozřejmě přináší spousty zajímavých akcí Spousty různých slovových speciálů Ale i zkušenostních speciálů Jak sami můžete vidět, už v tu chvíli Tady u každého tanku máme 14 zkušeností Za první vítězství, což je úplně super A navíc tady z nějakého důvodu mám připravenýho lébeho A věřte mi, že to není jen tak prostě náhodou Ale uvidíte sami, proč tady mám lébeho. Pojďme přímo na hlavní stránky, protože tam se dočteme, jaký speciály nás dneska čekají. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky a máme tady speciál s názvem Zásah přímo do korby, což je teda valentýnský speciál a k tomu tady ještě máme, co dokáže Léve. Takže oba tyhle ty speciály nás budou zajímat, ale začneme tady přímo valentínským speciálem. Zásah přímo do korby. A nebo jak někteří z vás píšou vždycky, když mám stream, Konvy a KV5, láska na první průstřel. Tak ale pojďme na to, co tu máme napsáno. Velitelé, v každém tanku i každé bitvě nesmí chybět posádka, bez které by vítězství nebylo možné. Její členové se snaží na maximum tak, abyste se vy mohli plně soustředit na bitvu. Využijte tento prodloužený valentýnský víkend od 14. února do 18. února abyste jim poděkovali a odměnili je zkušenostmi posádky navíc a dalšími věcmi, které jim jejich práci usnadní a osladí. Nezapomeňte odměnit také sebe skvělými slovami na spotřební doplňky, vybavení, prvky úpravy vzhledu a dokonce i prémiová vozidla. A navíc úžasným čtyřnásobkem zkušenostím za vaše první vítězství. Co na tom nemilovat? To je pravda. To, co nám tady popsal, vypadá opravdu velmi pěkně. Během této akce si užijete 75% slevu na tato klasická vozidla. Valentín 2, Matilda, počkat, klasická vozidla, to snad vozidla, ne? Tady má být asi prémiový vozidla. Valentín 2, Matilda Black Prince a Matilda 4. Takže na tyhle ty tři prémiáky je 75% sleva. Jako větší slevu už opravdu nenajdete. Já doporučuju teda Matildu 4, má omezený matchmaking a je podle mě velmi dobrá a velmi zábavná, když s ním budete hrát opatrně. Máme tady i nějaký mise, Valentínská vzpruha a sladký Valentín a pak tu máme ještě další akce. 4 svých zkušeností za první vítězství dne, 50% sleva na spotřební doplňky, 50% sleva na standardní vybavení a nakonec 50% sleva na prvky úpravy vzhledu výjima stylů. Takže tady máme nějaký slevy na kamufláži, což je úplně super, protože konečně budu moct ty speciální kamufláže pro objekta 279R nakoupit i na KV5, ale i na další tanky. Tentokrát to nepromeškám, skutečně budu utrácet goldy ve velkým, abych získal kamufláže pro všechny možný tanky, který mám v garáži. No a pak tu máme teda ty mise. Valentine spruha Cílem je vyhrát bitvu a být mezi deseti nejlepšíma hráčema svého týmu podle získaných základních zkušeností. Pouze v náhodných bitvách, opevnění a bitvách na globální mapě, no tak bitvy na globální mapě zrovna teď, když je klanová kampaň, to se hodí, po využití bonusu za první vítězství dne, což úplně nechápu proč, ale dobře, tak jako proč ne, lze opakovat. No a získáme dvojnásobek zkušeností posádky, což je velmi příjemný, protože právě posádka je základ, jak už některý speciáli nám napovídají svým názvem, skutečně tomu tak, posádka je základ. A pak tu máme sladký Valentín, kde můžeme získat pět čokolád, tři velké sady nářadí, tři velké lékárničky, tři velké hasící přístroje a naším cílem je pouze odehrát bitvu. Takže to je prostě taková krásná odměna, kterou jsme na Valentína dostali od VG, s tím, že třeba tyhle ty velké spotřební doplňky se můžou hodit opět při klanových válkách, takže. Tohle si myslím, že je moc pěkný. Za mě velký palec nahoru. Akorát možná tu slevu na vybavení a spotřební doplňky mohli oznámit už včera, když klanovky začínaly, protože ještě pár hráčů dokupovalo na některé tanky vybavení. Takže jako, jo, když teďka dají slevu, je to takový, že je to malinka to na zlost pro někoho, ale dobře, no, co se dá dělat, že jo. Takže to bychom měli tyhle ty výborné akce, opravdu mega speciál za mě. Zase není to nějak extra dlouhý speciál, že jo? Podívejte se, jak je toho tady jakože málo na první pohled, ale je to opravdu kvalitní speciál a to je právě nejdůležitější v tomhle případě. No a pak tu máme, co dokáže lévé, což je teda speciální nabídka na Léveho, Ovšem i s novým speciálním 3D stylem, valentínský styl Lev Anhaltský s tím, že teda máme tady tři nabídky, jo, klasickou, kde teda je opravdu jenom ten 3D styl, pak tu máme valencijskýho lévého, kde je 3D styl a tank, a pak kdo je to lévé, kde máme teda i další věcičky. Když se podíváme na tu nejlevnější nabídku, kde teda je skutečně jenom to maskování, není tam ten tank, takže tohle je výhodný jenom pro ty hráče, co už lévého mají, můžeme vidět, že ten 3D styl stojí 356 korun. To je docela dost na 3D styl, podle mě, jakože ale fakt je to docela dost. No dobře, ale asi si ten 3D styl koupím, protože vypadá zajímavě a navíc lévého mám docela rád, ale ta cena je opravdu trošku přemrštěná, jo. Kdyby to stalo nějakých 150 korun, i to by možná, no, i když, no, no, to by bylo asi v pořádku. Maximálně 200 korun, ale přes 200 korun by neměl jít s 3D stylem na lévého, no tak, proč 356 korun, to je opravdu moc. Ale dobře, no, jako, <laughs> mě na to dostanou, protože já ten 3D styl chci vypadá dobře, navíc tam určitě bude nějaký superový popisek, takže na to se dost těším. A v nějakým dalším videu se na ten 3D styl i s tím popiskem samozřejmě podíváme. Takže to si myslím, že bude velmi zajímavý. No ale k Valentínskému speciálu je to tak nějak všechno. Já si myslím, že hlavně tady to potěší spousty hráčů, protože ty slevy na prémiové tanky, slevy na vybavení, spotření doplňky, kamufláže, víc expů, mise na spotření doplňky a mise na zkušenosti pro posádku. Opravdu, co víc si přát, tohle prostě musí potěšit úplně každého hráče World of Tanks. No ale z hlavních stránek je to pomalu všechno, tak se asi pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Jak vidíte, můj levé bohužel ještě ten speciální 3D styl nemá, protože ještě chvilku čekám, je totiž docela možný, že ten 3D styl dostaneme na to, abychom se na ně mohli společně podívat v nějakém dalším videu, ale pokud ne, tak ho určitě koupím a potom se na něj stejně společně podíváme. Takže v každém případě uvidíme ten speciální 3D styl tady i na mým levečku, který mám v garáži. Ode mě to z tohle informačního videa bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, ohodnoťte ho velkým palcem nahoru, hoďte tam like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím, ciao!